Zkratovaný mozek, by Vidlák, 30. prosince 2023. Krátký policejní úvodník. Z mého včerejšího článku mohlo vyplynout, že se dožaduji informací z probíhajícího a otevřeného vyšetřování případu střelce z Filozofické fakulty. Tak jsem to rozhodně nemyslel. Volám jen, aby se na to pak z ministerské či tajnoslužebné vůle jaksi nezapomnělo. Tak, jak se na to zapomnělo po Vrběticích. Chápu, že vyšetřovatelé to teď mají hodně těžké a tiskový mluvčí občas něco zkomolí, že je to pak v steku i k pláči, ale předpokládám, že jsou na tlak zvyklí a dovedou s ním pracovat. Ať detektivové nejprve udělají svou práci, ale jestli se po skončení vyšetřování bude dál tajnůstkařit, protože výsledky nebudou někomu z mocných pochuti, tak to prostě nemůže dopadnout dobře. A teď už dnešní text. Bloger Defense publikoval 10.12. úžasně jasnozřivý článek, který se jmenoval Liptardí lobotomie. Proletěl internetem a byl hojně citován, ale pro případ, že jste ho ještě nečetli, odkaz je v prvním komentáři. V tomto článku podle mě naprosto dokonale rozebral, čím u nás v posledních letech museli projít liberálové a muselo to na nich nechat následky. Uváděl ty nejběžnější příklady. Nejprve tady na západě probíhal hon na nacistické pohrobky. Hitler rovná se Vandas rovná se Okamura. Dokonce třeba takový Petr Mach se ještě jako předseda svobodných hlavně nechtěl nechat zvolit 5% českých nácků, kteří viděli problém v tom, že do Evropy přicházejí hodní inženýři ze Sýrie. Ale pak ze dne na den bylo zapotřebí koukat jinam, když si pohrobci Štěpána Bandery začali zdobit námi dodané zbraně náckovskými symboly a projevovali své přesvědčení ukrajinskou verzí Sieg Heiličků. Nejprve bylo zapotřebí mítit cokoliv, co by se jen vzdáleně podobalo nacistické ideologii, a pak najednou bylo zapotřebí nacistickou ideologii nevidět, zavírat před ní oči, odmítat její existenci. Podobně to vypadalo s liberálním honem na zbraně. Ty byly z podstaty špatné, protože zbraň rovná se násilí. Bylo třeba protestovat proti českým zbraňovým zákonům a prosazovat raději sluníčkový unijní přístup. Zbraně byly naprosto fůj. Tedy přesně až do chvíle, kdy Rusové překročili hranice s Ukrajinou. Pak najednou platilo, že čím víc zbraní, tím víc míru. Bylo zapotřebí se sfotit skvéry, přehrabovat se v nábojnicích a psát vzkazy o smrti na dělové hlavně. Muslimové byli vždycky hodní a migrace je přínos. Je skvělé, že Rakušan podepsal migrační pakt. A pak ze dne na den byli muslimové zlí, protože Hamásu se podařil husarský kousek. Rusko je na kolenou, dochází mu náboje, lidi i technika. Putin má před sebou pár měsíců života. A ze dne na den je ruská armáda silná. Putin přežil svoji smrt už 10krát a zrovna včera Rusové vystříleli na Ukrajinu nejvíc raket za celou válku. Nedocházejí. Ani rakety, ani lidi, ani munice, ani technika. Ba naopak se příliš množí zprávy, že Ukrajinci od začátku lhali, že jim ta válka jde dobře. Za covidu bylo zapotřebí všechno lockdownovat a nosit roušky, abychom zachránili dědu s babičkou. I já jsem to první rok považoval za rozumný postoj. Je třeba nařídit očkování a kdo se naočkovat nechce, ten má na rukou krev všech staroušků. Věřte vědě, věřte vědcům. Kdo se naočkuje, ten neonemocní. Dobrá, onemocní, ale nenakazí. No tak dobrá, tak nakazí, ale sám bude mít lehký průběh. OK, dobrá, tak nebude. Bude mít těžký průběh a může umřít úplně stejně jako neočkovaný. Dejte si pátou dávku šmakulády, protože ty čtyři předchozí byly na hovno. A pak najednou pic. Důchodci jsou největší brzda pokroku. Důchody zrušit i důchodce zrušit. Správný liberální senior podstoupí asistovanou sebevraždu den odchodu do penze. Důchodcům nedávat volební právo, protože ty svině volí různé dezoláty a nemají právo kecat mladým do jejich budoucnosti. Parafrázoval jsem některé defenzovy body, ale našlo by se jich ještě mnohem víc. Je to ukázkový doubletning jako z Orwella. Jeden den jsme ve válce s Oceánií
a druhý den jsme odjakživa ve válce s Istázií. Tomu si přidejte organizované dny hněvu proti dezolátům a odpadlíkům, toxické prostředí na Twitteru i jiných sociálních sítích. Ne, není to nic nového. Takhle mocní pracují se svými poddanými už celá tisíciletí. Stejně Dautletin kritizoval Jan Hus. Stejné pokrytectví elit odstartovalo francouzskou revoluci a starořečtí autoři o tom napsali celou řadu divadelních her. Jenže tohle se dá uplatňovat jen na hlupáky a ovce. Ve společnosti těchto hlupáků není nijak málo. V mnoha případech ani nemusí být hloupí. Stačí, aby měli dost starostí a aby měli televizi v každém pokoji. Stačí, aby vlastně nevěděli, jak se jmenuje jejich ministr vnitra, aby v životě nepřečetli jedinou pořádnou knihu, aby pohrdali věcmi veřejnými a někdy stačí i povýšený pocit, že společnost a vlastně ani stát k ničemu nepotřebují, protože přece budou vždycky mladí, krásní a budou mít dobrou práci v korporátu. Jsou lidé, kteří si vlastně ani nevšimnou, jak jimi manipulují. Jenže o vysokých školách tohle úplně neplatí. Tam se číst musí a musí se mít nějaký sumár znalostí. Vysokoškolák zpravidla umí číst bez namáhavého slabikování a minimálně v rámci školení o dezinformacích se dozví, že existují i jiné informace a zlí lidé, kteří je šíří. Vysokoškolák skutečně většinou není celý den v lihu a nekouří na gauči při neustálém sledování porna. Většinu videí o nacismu na Ukrajině jsme nenatočili my, ale normální mainstreamoví novináři. Jen střih přišel trochu pozdě a režisér si toho nevšimnul. Obzvlášť humanitně vzdělaní vysokoškoláci to také viděli. Minimálně proto, že to musí přece vyvrátit a dokázat, že je to hoax. Jestli někdo čte Vidlákovi kedy obzvlášť pozorně, jsou to především studenti všech těch módních humanitních oborů, které vznikly, aby dokázali, že nás CO2 už brzy zabije a na Ukrajině bojuje ryzí demokracie proti temné diktatuře. A Vidlá je dezinformátor. Smýšlení primitiva je možné lobotomizovat a otočit ho ze dne na den. Ale pokud to samé budete dělat se smýšlením inteligenta, tak mu prostě vyzkratujete mozek. Jednoho dne přijde den, kdy už prostě není možné zavírat oči. Jednou přijde den, kdy se rozum už nenechá urážet. Jednou přijde den, kdy jsou lži odhaleny. Putin neumírá a má lidi i raket dost. Jednoho dne prostě ukrajinská ofenzíva neuspěje i přes vroucná přání, co byla otcem myšlenky. Určitě to není jediná příčina, ale většinou střílení ve školách obstarají velmi inteligentní jedinci. Žádní dezoláti bez zubů, žádní kolaboranti cizích mocností. Udělají ti to nejvlastnější z vlastních. Tyhle věci se obejdou bez migrace, bez kolaborantů, dokonce i bez dezinformátorů. Dost často se podobné incidenty dějí i mezi vojáky a tam to zpravidla také obstará nejinteligentnější kluk z jednotky. Nemůžete jim vykládat o zlých Srbech a pak je posílat hlídat srbské vesnice, aby je hodní umírnění vlastenci pod vedením Bin Ládina v noci nepodřezali. Nevím, jak to mají muslimští sebevražední atentátníci, ale mezi bílými obstará pořádný ohňostroj zpravidla inteligentní student, studující na prestižní univerzitě, jehož myšlení rozhodně není primitivní. Zkratovaný mozek. Co se stává, když máte víc věřit poučkám svého okolí než vlastním očím? Člověku z toho prostě jebne. Blbec může být blbej nebo navedenej, ale inteligent věčně navedenej nebude. Jeho mozek není dost primitivní. Další problém je v tom, že když jebne instalatérovi, tak to zjistíte takřka okamžitě. Trubky tečou. Když jebne automechanikovi, tak auto nejede. Když jebne podnikateli, tak promptně zkrachuje. Že něco není v pořádku, to zjistíte na začátku celého procesu, než na jeho konci. Ale když jebne filozofovi, tak to nemusíte zjistit nikdy. Jejich spisy skoro nikdo nečte. Na jejich přednášky moc lidí nechodí a většinou není žádný rozdíl mezi tím, co publikuje zdravý gingerový specialista a co publikuje debilní gingerový specialista v poslední fázi před chutí na rozšířenou sebevraždu.
Když jebne studentovi mechaniky konstrukci, tak přestanou vycházet výpočty a někdo to zjistí. Když jebne sociologovi, bude jeho práce vypadat úplně stejně jako předtím. Možná není náhoda, že čím více se od studentů očekává politická korektnost a čím přibývá témat, o níž se nesmí mluvit, tím víc přibývá zkratových mozků, kteří vidí jediné východisko v tom, že si udělají zbroják, koupí si 8 kvérů a vyřídí si to s celým zlým světem. Ne, není to jediná příčina, ale když vidím, co udělal jeden rok ve veřejném prostoru s mojí vlastní létorou, tak se nedivím, že to někdy končí tragicky. Naše jediné štěstí je, že většina inteligentů, když zjistí, že je všechno jinak, tak prostě odpadnou. Jednoho dne přestanou věřit České televizi a normálně přejdou k alternativě. Tam zjistí, že je velmi těžké se dopracovat poznání, ale mohou to dělat svobodně a mohou mluvit o všem. I o blbostech. Zjistí, že jediná možnost, jak se dobrat pravdy, je svobodná diskuze o všem. Diskuze s chybami, s hloupostmi, ale také s jiskřivými nápady a nečekanými pohledy. Protože kde se bojuje proti dezinformacím, tam se bojuje i proti informacím. Kde se viní usvědčují na mučidlech, tam se na mučidlech brzy usvědčují i nevinní. Liptardí lobotomie. Ten Defensův článek si fakt přečtěte. Je skvělý.